Vážení přátelé, účastníci dnešního shromáždění k uctění památky antifašistů. Zdravím vás jménem Národní rady Klubu Českého pohraničí. Klub Českého pohraničí, jak jistě mnozí víte, má ústřední heslo Jen zůstane-li naše pohraničí české, zůstane Českou i celá naše vlast. Chci poděkovat okresní radě Klubu Českého pohraničí, jeho předsedovi Pepíkovi Mizerovi, jeho členům, členům sekce ochránců československých státních hranic a chci také poděkovat panu starostovi Navrátilovi, inženýru Navrátilovi, jako starostovi města za to, že tuto dnešní akci podpořil. Není to obvyklé dnes v naší zemi připomínat historickou pravdu. Není to obvyklé. Cheb je dneska významným městem a to, co se dnes odehraje, odhalení pamětního kamene, přesahuje hranice Chebu, přesahuje hranice okresu, má celostátní význam, je příkladem pro podobné akce v jiných krajích České republiky. Je příznačné, že toto shromáždění se koná u příležitosti také, kdy vzpomínáme 77. výročí Mnichova. Potupné konference z rady našich tzv. Spojenců, ale také z rady bývalých občanů Československé republiky, sudeckých Němců, kteří stejně zradili svoji vlast, kde měli mimořádné výhody a privilegia. My nechceme připomínat to zlé. Nechceme se vracet k tomu, co bolí. Ale my jsme k tomu i nuceni. Požadavky, které se na nás hrnou ze strany zejména sudetoněmeckého landsmanšaftu. Jsme nuceni hájit historickou pravdu. Říkáme, ať pravda hřeje nebo pálí, ale musíme jít za ní. Nemůžeme zapomenout, co se tady dělo koncem 30. let na Ašsku, na Chebsku, na Sokolovsku, v celém severočeském pohraničí. Nemůžeme zapomenout na odvlékání našich lidí na území Německa, na vraždění našich lidí, kteří střeželi státní hranice anebo vstáli v čele zastupitelských orgánů. Nemůžeme zapomenout na vyhnání a vyhánění občanů Čechů z českého pohraničí. Nositeli toho byli ve značné části sudetští Němci. Oni se ztotožnili s nacistickou teorií, oni se ztotožnili s teorií Adolfa Hitlera, s teorií rasovou a s praxí rasovou. Jestli teda oni dneska hovoří o tom, že si přejí usmíření, my si to přejeme také, ale na jednom základě, na základě rovného s rovným. My nemůžeme přistoupit na takové věci, jako je požadavek na diskuzi o vyhnání, o zrušení dekretu prezidenta Československé republiky doktora Edvarda Beneše. My vítáme to, co Němci sudečtí přijali na nedávném 66. srazu květnu v Augsburgu, kde posl jejich představitel vyhlásil, že vyškrtli ze stanov požadavky na návrat do své vlasti, že vyškrtli požadavky na návrat majetku a odškodnění, ale že trvají na diskuzi o Benešových dekretech, na diskuzích o vyhnání. Oni nacházejí mezi námi i své spolupracovníky. Bernd Posselt o nich veřejně hovořil. O místopředsedovi vlády Bělobrádkovi, ministru Hermanovi, mnohých dalších, kteří jsou podle něho jeho pravou rukou. Ta kolaborace je dost příznačná pro náš národ. Vždycky se našli a nacházejí i nyní. My ale musíme stát pevně za Benešovými dekrety. Konec konců parlament České republiky
24. dubna 2002 přijal Benešovy dekrety jako trvalou součást právního řádu České republiky. Takže já jménem Národní rady klubu Českého pohraničí vyzývám všechny vlastence, aby hájili tyto dekrety. A nejen to. Klub Českého pohraničí přichází v této dost složité mezinárodní situaci. A nemám na mysli jenom uprchlíky, ale celkový stav, kdy je velmi vážně ohrožen mír. Chce klub Českého pohraničí iniciovat organizace, které jsou za mír, mají protifašistický charakter. Organizace, které chtějí, aby my, naši vnuci, děti, žili v míru, abychom se sjednotili v jednotné frontě v boji za mír. Je to velice aktuální záležitost. Vy, kteří sledujete mezinárodní dění, to dobře víte. Musíme sjednotit síly, abychom chránili mír. Abychom chránili poválečné uspořádání v Evropě a k ním patří i vyrovnání se s tou situací po druhé světové válce. Jestli my vyhlašujeme boj za mír, žádáme to také od organizací sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Ať to veřejně řeknou, že jde o mír, že udělají všechno pro to, aby i na straně Spolkové republiky Německa nebylo ohrožení. Chceme, aby jsme žili v míru. A v pohraničí je to zvlášť důležité. Někdy nám říkají občané ve vnitrozemí, kde máme založený klub, ale co nám je do pohraničí? A my se ptáme a odpovídáme. Přece žádný stát, který má zájem o svou budoucnost, nemůže spustit ze svého zřetele to, co se děje v jeho pohraničí. Klub Českého pohraničí chce pomáhat i místním orgánům v akcích, které mají zlepšit život lidí. A je potřeba, abychom na všech úrovních spojili síly. Přátelé, dneska odhalujeme významný pamětní kámen všem českým, německým, dalším antifašistům. Návrh na jeho vystavění a instalaci a odhalení podal bývalý příslušník pohraniční stráže Československé socialistické republiky Jaroslav Morávek. Bohužel se dnešního dne nedočkal. Na 9. národním sněmu klubu Českého pohraničí, který se konal v loňském roce, byl udělen Jardovi Morávkovi nejvyšší řád, který uděluje klub Českého pohraničí, to je vlastenecký řád. Pro nemoc se nemohl tohoto sněmu zúčastnit. Já proto si dovoluji předat toto nejvyšší vyznamenání klubu Českého pohraničí manželce Jaroslava. A požádat, ona totiž byla pevnou oporou v jeho životě. Ona mu dávala tu sílu. Marie Morávková, chtěl bych před vámi přede všemi předat této vzácné ženě toto nejvyšší vyznamenání klubu Českého pohraničí. Prosím, kdyby se mohla dostavit pod tribunu. Já jsem byl blízkým spolupracovníkem Jaroslava a vážil jsem si, vážím si a budu se prožit. Já si dovolím takovýmto způsobem, nebudeme to překupovat, to bude nejvyšší vyznamenání předat. Je to spojeno současně s takovou průkazkou, kterou jsme a já bych si přál, aby už také převzal mě Я не знаю, что это.